pohádko primitivní. Píči pod rouškou. Jestli tady nějak věříte. A taky dovnitř. Co tady dělá ta pila? Do vkůně by zrezla a pod postelí bych se říct. Vypadá to na nějakou zvláštní péči, spíš mi to připadá, jako když tady viděl pes Filipes. Petřev, poprava. Hajnej ho měl na půdě a myši mu sežrali hlavu. Понял я!